Potom toho 7. prosince, kdy jsem říkala ještě v autě právě manželovi, že znovu musím zažádat o ten techničák, že už mám týden propadlou technickou, tak na to vlastně přijela ta Oktávka, tak zastavila vlastně u toho mého auta a fakt říkám, dobrý den, vystupte si, auto se zabavuje, to si pamatuju dodnes tu větu. Jitka Holubová je momentálně nezaměstnaná matka 2 dětí, která se ve volném čase věnuje chovu papoušků. Spolu s manželem, který se živí jako řidič kamionu, se před pár lety rozhodli, že si pořídí nové auto na leasing. Jelikož by ale na běžný leasing nedosáhli, museli se poohlédnout po nějaké alternativě. Rozhodli jsme se vlastně pořídit auto přes tuhletu společnost, protože to nabízela lidem, kteří mají černý puntík, který někde dluží nebo mají někde nějaký záznam a normální leasingovky vám to na leasing nedají. Takže jsme vlastně hledali dál a manžel vlastně narazil na toho našeho Opla. Přes společnost Lasa Cars si tedy vzali na leasing Opel Astra. Prvních pár let fungovalo vše skvěle. Manželé Holubovi si auto, za které platili pravidelně 8 900 korun měsíčně, nemohli vynachválit. Časem se ale ukázalo, že společnost Lasa Cars auto pouze nabízela. Smlouvu zájemci podepsali s firmou Jitoro. To si ale auta, která nabízelo lidem, samo pronajímalo. Sloužilo totiž pouze jako prostředník mezi nájemcem a leasingovou společností TT Komplex, které auta ve skutečnosti patřila. 3 roky to fungovalo, že super, fakt. No a vlastně potom nám přišlo poštou akorát malej techničák, kde bylo napsáno Jitoro. Říkám, takže asi auta už TT Komplexu doplatili, napsali se to prostě na sebe a teď 2 roky budeme platit Jitoru, prostě jim ty jakoby vydělaný peníze, protože jasně, že to nikdo nedělá zadarmo. Že auto Jitoru nikdy nepatřilo, se dozvěděla až začátkem loňského prosince. Tehdy seděla v autě před školou v Sokolově, odkud s rodinou pocházejí, a čekala na své 2 děti. 10letého syna a 8letou dceru. Vlastně kecala jsem s manželem a takhle vlastně proti mně přijíždělo auto, modrá škodovka, super, mám pocit. To jsem taky nafotila si to auto a najel vlastně tady takhle hned vlastně na ty dveře zadní, tak aby vlastně tím okýnkem byl ke mně, kde mi řekl, dobrý den, vystupte si, auto se zabavuje. Jak se od muže dozvěděla, auto Jitoru stále nepatřilo. Tentokrát bylo majetkem společnosti Unileasing. Jitoro bylo stále pouze nájemce a provozovatel auta. Jak se do celé rovnice dostal Unileasing, nevíme. Jisté je ale to, že ačkoliv lidé Jitoru platili, jejich peníze se k Unileasingu už nedostaly. Auto, za které zaplatili celkem 471 000, tím Unileasing, stejně jako desítkám dalších podvedených, zabavil. Firma Jitoro začala po zabavení aut dělat mrtvého brouka. Jejím jediným jednatelem a společníkem zároveň je v současnosti 26letý Tomáš Žďánský. Za firmu nejčastěji jednala jeho matka Gabriela, případně její manžel Tomáš. Klientům, kteří přišli o auta, ale Žďánští přestali brát telefon. Podařilo se nám ale zjistit, že kromě Jitora provozují také pizzerii v pražském Karlíně. Tak jsme se za nimi vydali. Lidma, kteří měli auto od Jitora a pak jim ho přijel zabavit Unileasing. Povězte mi, co to je za akci. Když tak pojďte si k nám sednout na chvilku. Já se o tomhle bavit nechci a jestli se o tom chcete bavit, tak vám zavolám právničku a ta vám to vysvětlí. Já se o tom opravdu nechci bavit. Určitě se o tom nechci bavit, já se o tom opravdu nechci bavit. Stejně sdílná byla i společnost Unileasing. Společnost Unileasing AS měla právní vztah se společností Jitoro SRO, který byl ukončen. Vztahy mezi společností Jitoro SRO a jejími zákazníky komentovat nemůžeme. S pozdravem Unileasing. 30 let na trhu, jednoduše unikátní. Manželé Holubovi tak přišli stejně jako desítky dalších jak o auto, tak i o vložené peníze. No, takže to bylo takový jako jediný, no. Samozřejmě jsem bulila, děcka ty nevěděli, o co jde. Takže takový docela jako hnusný, no. Prostě bylo to naše auto, s kterým jsme jezdili poprvé na dovolenou. No, tak. A člověk je rád, že něčím jezdí, ale tam to prostě bylo naše, no. Pár měsíců chybělo.